Tak já vás tady vítám, díky moc za pozvání, Tome. A já začnu takhle. Viděli jste, že za posledních 7 let vzniklo 5000 kryptoaktiv. Před chvilkou jsem to počítal a vychází to zhruba 2 kryptoaktiva každý den. To je hodně, že? Jako většina lidí vůbec nemá ponětí, jak velký ten celý trh je s těma kryptoaktivama. Většinou se dozvídáme o Bitcoinu, Litecoinu, tady těhle, co jsou velký. Ale ten celý trh je mnohem větší. Spousta lidí se o těch ostatních kryptoaktivách nedozví. Protože zkrátka a dobře, tak více než 95% všech kryptoaktiv nemá žádnou hodnotu. Jsou to takzvané shitcoiny. Jsou to kryptoaktiva, které nemají žádnou hodnotu, nemají žádný potenciál, jsou zkrátka a dobře k ničemu. To znamená, že pokud například vám nějaký kamarád nebo kamarádka řekne o nějakém novém ICO, nějakém novém tokenu, co vzniká, tak máte velkou pravděpodobnost, že ten token je absolutně k ničemu a nepřežije. Nepřežije více než 2 roky. Je tam ta velká pravděpodobnost, že nepřežije první 2 roky, protože tím, že 95% kryptoaktiv nemá žádnou hodnotu, tak taky dlouho nepřežívá. Jak by řekl Warren Buffett, tak cena je to, co zaplatíš, a hodnota je to, co dostaneš. Trošku se mi to tam pomazalo. Windows, Apple. Takže je to vlastně, pokud vy si kupujete nějakou kryptoaktivum a kupujete si to za nějakou cenu, ale ve skutečnosti nevíte, co dostáváte za hodnotu, tak vy si kupujete něco bez hodnoty. Nevíte, jaká je tam ta hodnota. Takže důležitý je to, že pokud si něco kupujete, tak cena je to, co zaplatíte, hodnota je to, co dostáváte. Je to velký rozdíl, rozdělovat mezi cenou a hodnotou. Protože spousta kryptoaktiv právě tu hodnotu žádnou nemá. Mají nějakou cenu, za kterou se obchodují na burze, ale ta jejich hodnota je nulová. Pak se můžeme často dostat do situace, že nakupujete nějaké kryptoaktivum a očekáváte, že po vás se najde nějaký větší blbec, který si to nakoupí po vás za větší cenu. V angličtině se říká theory of bigger fool. Teorie většího blbce. Znamená, nakoupím kryptoaktivum v ICO za 10 centů a čekám, až se najdou po mně velčí blbci, kteří to nakoupíš za vyšší cenu. Je to hodně možná k smíchu nebo k pláči, ale tohle je realita, která byla vlastně v ICO bublině 2017, kdy spousta lidí se nakupovala kryptoaktiva a vydělali na tom peníze, ale neviděli na tom peníze z toho důvodu, že by kupovali něco, co mělo hodnotu, ale protože se našli lidi, kteří to po nich nakoupili za vyšší cenu. A to byla ta bublina. Potom vlastně, pokud je ve světě nějaká ekonomická bublina, tak pokud ta cena začne najednou padat, tak není to, je to jednoduše z toho důvodu, že tam buď ta hodnota nebyla, anebo to aktivum nebylo vzácné. To znamená, že pokud padá cena v ekonomické bublině, tak to není nějaký důsledek, ale je to pouze symptom toho, že tam chyběla ta hodnota. Takže pokud vlastně většina kryptoaktiv ztratila 98%, někdy 99% své ceny, tak to neznamená, že prostě předtím měli nějakou hodnotu. Oni neměli žádnou hodnotu, ale tohle se stalo jako symptom té ekonomické bubliny. No a co potom teda máme dělat, když nechceme kupovat shitcoiny, ale hledáme ty jednorožce? Jak teda máme posuzovat hodnotu nebo valuaci těch kryptoaktiv? Podle čeho máme vybírat? Musíme jít trošku zpátky, než se k tomuhle dostaneme, a pojďme se podívat na to, jakým způsobem ohodnocujeme akcie. Proč mají vlastně akcie hodnotu? Akcie mají hodnotu z toho důvodu, že jsou to vlastně, je to podíl firem, které mají zákazníky, mají příjmy, ty firmy mají majetek, někdy vyplácejí dividendy a je tam i nějaká možnost akvizice. Takže vy si kupujete podíl na nějaké hodnotě. Takže tohle vlastně je nějaké zjednodušení, proč akcie mají hodnotu. Když se podíváme na to, proč peníze mají hodnotu, tak peníze vám nedávají žádné dividendy, nemáte podíl na nějakém majetku, peníze nejsou ničím kryté, tak jak tomu bylo v minulosti. Ale pořád mají hodnotu. Proč tomu tak je? Proč mají peníze hodnotu? Ekonomika. Přesně tak, je to důvěra, ekonomika. A potom jsou to dva aspekty, ekonomické aspekty. Tam nabídka, poptávka, to znamená ta poptávka, je vlastně to, že jsou užitečné. Lidi chtějí peníze. Poptávají peníze a jsou ta nabídka, to znamená, že jsou vzácné. To znamená, nikdo si nemůže vytisknout, kolik chce peněz. Takže tam prostě supply, demand, nabídka, poptávka a je tam ta vzácnost a užitečnost. Tohle jsou ty dvě základní vlastně roviny, díky kterým peníze mají nějakou hodnotu.
pokud se peníze stanou nevzácnými, to znamená, že najednou centrální banka začne tisknout více peněz, než ta ekonomika je schopná pohltit, tak potom dochází k hyperinflaci. Ale to znamená, že lidi, když vlastně tady někdo zmínil tu důvěru, pokud lidi ztrácí důvěru v ty peníze a centrální banka tiskne pořád stejně peněz, tak i tak dojde k hyperinflaci. To znamená, ta centrální banka nemusí udělat nic, ale pouze ztratí důvěru těch lidí. A v tom momentě tak ty peníze přestávají být užitečné, protože v té ekonomice tak lidi začnou používat jinou měnu. Například se to stalo v Zimbabwe nebo ve Venezuele, kde lidi začínali používat jinačí měny, protože přestali mít důvěru. Takže ty peníze přestaly být užitečné a potom proto přestali mít hodnotu. Takže to vlastně všechno o důvěře, užitečnosti a o vzácnosti těch peněz. A když se podíváme teda na kryptoaktiva, ještě zdůrazním, já schválně říkám kryptoaktiva, neříkám kryptoměny, protože my prostě v naší firmě Basering jsme se rozhodli, že budeme to nazývat obecně všechno kryptoaktiva, ne kryptoměny, protože kryptoaktiva je pouze nějaká podmnožina. To znamená, to jsou ty kryptoaktiva, které se používají k platbám nebo byly vytvořené k tomu účelu, aby se používaly jako měna. Proto říkám kryptoaktiva. A s tím souvisí to, že kryptoaktiva nejsou ani peníze. Nejsou to ani komodity, jak některé centrální banky říkají, že to měny jsou komodity. Podle mě nejsou ani jedno. Nejsou to akcie, nejsou to peníze, nejsou to komodity. Vlastně kryptoaktiva mají od každého něco a každé kryptoaktivum má svoje vlastní aspekty, svoje věci, podle kterého se řídí. To znamená, že může si vzít něco z akcí, něco z peněz, něco z komodit a dá se to dohromady a vytvoří se přes smart contract třeba nový token nebo na novém blockchainu se postaví nějaké nové kryptoaktivum, kryptoměna, utility token, security token a tak dále. To znamená, že důležité je, že kryptoaktiva nejsou akcie ani peníze, takže se nemůžeme dívat pouze na stejné aspekty, proč mají peníze, hodnotu, proč mají akcie hodnotu, ale je to kombinace všeho možného. A u každého kryptoaktiva se musíte dívat na jináčí aspekty. Co teda určuje hodnotu kryptoaktiv? Když se na to podíváme úplně z toho nejvzdálenějšího pohledu, tak si musíme nejdřív uvědomit, kdo nakupuje kryptoaktiva. To znamená, kdo je nakupuje, kdo je prodává, proč je drží, kolik a proč ten člověk nakupuje, prodává, drží, na jak dlouho, to znamená, jsou tam základní tři skupiny lidí. Jsou to spekulanti, investoři, uživatelé. Spekulanti nakupují, že prostě spekulují, cena půjde nahoru a vůbec se nezajímá to, jestli to je fundamentálně OK nebo ne. Prostě slyšeli, je to dobrý, kup to, koupili to. Investoři, tak ty samozřejmě zajímá ta fundamentální hodnota. Znamená, jestli je to opravdu dobré a drží to většinou na dlouhodobou prostě investici. Uživatelé tak to kupují z toho důvodu, aby to mohli použít. To znamená, třeba lidi ve Venezuele tak nakupují prostě Bitcoin, aby ho mohli použít k platbám. To jsou opravdu ti uživatelé. A vlastně všechny tři kategorie jsou samozřejmě důležité. Já neříkám, že třeba spekulanti nejsou potřeba. Spekulanti jsou potřeba například kvůli likviditě. Čím více máme spekulantů v tom trhu, tím lepší je likvidita. Čím máme více investorů, tak tím je ta cena stabilnější. Čím máme uživatelů, tak tam je teprve vlastně ta jasná hodnota. Samozřejmě u každého kryptoaktiva je to jinak. Ale potom, když jdeme teda dál, to znamená, pojďme se podívat teda na aspekty ovlivňující tu poptávku, to znamená, na jedné straně je poptávka, na druhé straně potom bude teda nabídka. Takže já třeba se dívám na užitkovou hodnotu, to znamená, u těch kryptoaktiv se dívám, jaký je tam užitek. Když si koupím nějaké kryptoaktivum, tak buď já, nebo někdo po mně, k čemu to pak ten člověk bude používat. To znamená, buď je tam nějaký přístup ke službám, zboží, jsou tam nějaké slevy, nebo hlasovací práva. To může být prostě nějaký užitek, to znamená, k něčemu ten token používám. Ale můžou být i kryptoaktiva, které nemají takovýhle užitek. To znamená, vy vlastně koupíte, ale k ničemu se vlastně nedají použít, ale to znamená, nejsou tam třeba hlasovací práva, ale třeba je tam nějaká cashflow hodnota. To znamená, že nakoupíte security token, který vám dává dividendy. Takže to potom nějaká ta investiční hodnota nebo ta cashflow hodnota. To znamená, nekupujete ten token z toho důvodu, abyste s tím tokenem někde platili, ale protože to je v podstatě jako investice. Tak to má pak zase blíže k akcím. Nejsou to pak peníze. A třeba Ethereum, tak je dneska i transakční, má vlastně transakční hodnotu. Vlastně když byly ICOs, tak Ethereum se stalo transakční měnou, kdy spousta lidí nakupovala Ethereum, aby se mohlo zúčastnit ICOs. A to vlastně dalo tu hodnotu Ethereum. To byl jeden z těch velkých důvodů, proč Ethereum vzrostlo tak hodně na ceně. Samozřejmě tam byly i spekulativní aspekty, ale tím, že lidi nakupovali Ethereum, tak ta cena vstoupala a je samozřejmě i hodnota Etherea.
Takže pokud třeba uvidíte nějaké nové platformy, které říkají, jo, my budeme lepší než Ethereum, tak se zamyslete, kde vlastně Ethereum mělo tu hodnotu a jestli ta nová platforma je schopná zachytit podobnou hodnotu. Samozřejmě Ethereum tak to není, u Ethereum to není jenom ta transakční měna pro ICOs, ale v minulosti vlastně, když to začínalo, tak si všichni mysleli, že to bude, jo, ta hodnota bude v tom, že developeri budou platit za poplatky na té síti, to znamená ty gas fees, to znamená, když někdo pošle peníze, zaplatí v Ethereum poplatek za tu transakci, za smart contract, zaplatí, za každou transakci se platí poplatek. A lidi si myslí, že tam bude ta hodnota, ale to je jenom jeden z těch aspektů, protože každé to kryptoaktivum může mít více těchto aspektů, podle kterého vlastně, kde vznikají ty hodnoty. Takže vlastně u každého toho kryptoaktiva si musíte najít, kde vzniká ta hodnota, kde vzniká hodnota a potom si můžete stanovit nějaké takzvané KPIs nebo Value Generation Metrics. Na druhé straně teda je potom nabídka, to znamená, samozřejmě zajímá vás, kdo nakupuje ty kryptoaktiva, ale kdo je i prodává. To znamená, jaká je tam ta celková nabídka, kolik je celkový počet těch coinů nebo tokenů, jak je to rozdělené mezi těmi držiteli, to znamená, pokud třeba hodně lidí, nebo pokud velká část je v týmu, a zajímá vás, jestli ty tokeny jsou zmraženy, nebo to může kdykoliv někdo prodat, jako třeba teďka nedávno před měsícem nějaký Ethereum developer prodával hodně svého Ethera. Jak vlastně se třeba ty tokeny pálí, to třeba dělá Binance, že pálí tokeny a tím vlastně snižuje tu nabídku, tu celkovou nabídku. A samozřejmě důležitá je i inflace, to znamená, jestli kolik se vytváří toho kryptoaktiva. Některé mají třeba stabilní nabídku, takže tam není žádná inflace. No a samozřejmě vás zajímá i aktuální stav na trhu, to znamená, jestli ten projekt prodává, investoři ztrácí důvěru a prodávají a tak dále. To všechno se dá zhrnout do fundamentální analýzy, to znamená nějaké fundamenty kryptoaktiv. Je to hodně komplexní záležitost, spousta lidí si myslí, jako, že jo, podívám se vlastně na webovky, podívám se na jejich sociální média, jako no, vypadá to zajímavě. Ale dneska je to mnohem složitější, protože těch projektů je hodně a pokud nemáte přehled o všech kryptoaktivách, nebo ne o všech, ale o těch hodně zajímavých kryptoaktivách, tak to nemáte s čím srovnávat. To znamená, když vám někdo řekne, tady je zajímavý projekt a pokud se třeba nový v kryptoměnách nebo v kryptoaktivách, tak nevíte, jako jestli to je dobrý nebo ne, protože to nemáte s čím srovnávat. To znamená, co mě se nejvíc osvědčilo je, že když mě třeba někdo řekne, tady je zajímavý projekt, tak ho vezmu, podívám se, z jakého je industry a snažím se najít podobné projekty. A teď se podívám a zkusím se říct, jaká je ta investiční teze, kde bude vznikat ta hodnota. To znamená, když třeba se podívám na burzovní tokeny, tak burzovní tokeny by měly být k něčemu používány. Měly by být používány například jako sleva za poplatky. Nebo burzovní tokeny se používají k tomu, že držíte určitý počet tokenů, a díky tomu se můžete zúčastnit initial exchange offering na té burze. To znamená, že pokud máte tokeny té burzy, tak ona vám svolí se zúčastnit jejich token sales. A tam jako těch aspektů je samozřejmě víc, jako k čemu se ty tokeny dají používat. Ale u každého industry tak jsou ty vlastně ty fundamenty trošku jinýho. To znamená trošku jiný. To znamená, že nemůžeme porovnávat třeba Bitcoin a Binance Coin, protože to jsou úplně jináčí kryptoaktiva. Je tam větší rozdíl mezi Binance Coinem a Bitcoinem, je větší rozdíl než třeba mezi akciemi Netflixu a akciemi Tesly. Protože Netflix a Tesla jsou obě dvě firmy, i když jsou úplně z jináčího industry, ale Bitcoin a Binance tak jsou úplně totálně diametrálně odlišný kryptoaktiva a prostě věci, které nedají se srovnávat. To znamená samozřejmě, jsou tam nějaké aspekty, tady tyhle jsou, co jsou zeleně, tým, marketing, finanční aspekty. Teďka se tam nějak poházelo, no. To se mluvám. Tam mělo být něco jiného už. Marketing tam nepotřebuji dvakrát. Ale jde o to, že neměli bychom porovnávat prostě Bitcoin s Binance Coinem nebo s Ethereum, protože to jsou jináčí věci, které jsou z jináčího industry. Takže tam jsou, a proto to prostě ty tržní aspekty, produkt, technologie, investiční metriky, měli bychom porovnávat v tom jednom odvětví, v tom jednom industry. Neměli bychom prostě přecházet z jednoho industry do druhého a srovnávat projekty, které sebou prostě jabky s ruškama. Takže proto zůstaňme prostě v jednom odvětví a tam je porovnávejme a vyhledávejme ty, co mají prostě tu největší, co třeba nejvíc podhodnocené. To znamená, že když se podíváme na burzovní tokeny, tak jich máme třeba prostě 20 a Binance Coin má největší tržní kapitalizaci. Samozřejmě jsou na tom i dneska nejlíp,
Ale pak existuje spousta dalších burzovních tokenů, které mají třeba 20x nižší tržní kapitalizaci, ale jsou na to jenom 5x hůř než Binance. To znamená, že když by to porovnávali s Binance, tak buď je Binance nadhodnocený, nebo tahle burza je podhodnocená. Samozřejmě jsou to jenom hypotézy, nemusí k tomu dojít, protože to, je, co ovlivňuje tu cenu, tak je spousta dalších aspektů. To znamená, tohle je fundamentální analýza a potom samozřejmě ty věci na tom trhu ovlivní i spousta dalších. Ale pokud opravdu se díváme na tu fundamentální analýzu, kde je ta hodnota, tak se musíme dívat na ty čísla, na ty věci, které to potom ovlivňují. Takže rozdělte si ty kryptoaktiva. Já třeba rozděluji nejvíc mezi kryptoměny, platformní tokeny, utility tokeny, ale pak mezi utility tokenama ještě dělám rozlišení. Jsou to tokeny burzovní, nebo jsou to nějaký governance tokeny a tak dále. To znamená, pak jdu ještě více do hloubky. Security tokeny by měly být zjednodušeně firmy, co generují příjmy nebo nějaké zisky. Potom komoditní tokeny, tak je úplně zase jiný. Jiná prostě kategorie. Stablecoiny, taky se dá na ně dělat fundamentální analýza, ale potom ta investiční teze není samozřejmě investovat do stablecoinů, ale ta investiční teze u stablecoinů může být ta, že investují do ekosystému, který vzniká kolem toho stablecoinu. To znamená, udělám si analýzu, jestli prostě DAI je lepší než prostě Libra nebo nějaký další stablecoin, který vzniká, a pak třeba se dívám na projekty, které v tom ekosystému vznikají, anebo můžu potenciálně investovat do té společnosti, která ty stablecoiny vydává, pokud tam je nějaký prostě ekonomický smysl. Samozřejmě tam u každého industry tak dává smysl něco jiného. To znamená, u některých prostě některých odvětví, tak si myslím, že dojde k tomu, že tam bude takzvaně winner takes it all, že tam prostě bude jeden výherce, který prostě vezme všechno. To si myslím, že je třeba u kryptoměn, kde prostě si myslím, že Bitcoin bude ten vítěz, který prostě všechno vezme, a ostatní třeba jako je prostě Litecoin, Wordcoin a tady tyhle, který prostě se snaží být jako něco, nějaký dodatek k Bitcoinu, tak postupně odumřou, protože tam bude prostě jeden výherce, který prostě pohltí celý ten trh. Samozřejmě neříkám, může to být něco jiného než Bitcoin, ale podle mě tam bude prostě ten jeden výherce a pak ostatní budou hodně malí. To stejný může být třeba u platformních tokenů, kde prostě Ethereum vypadá to dnes, že pořád jsou jako na špičce oproti ostatním. Takže může se stát, že tam bude jedna platforma nebo dvě a zbytek, co prostě vzniká, tak budou někde hodně dole. U třeba security tokenů, tak to může být naopak, že prostě security tokeny tak vydávají firmy nebo prostě startupy, co plánují generovat zisky nebo prostě nějaký příjmy, které potom budou přerozdělovat. Takže tam to je úplně zase diametrálně odlišný, takže ta investiční teze zase bude jiná u těch security tokenů. Takže zase je důležité se prostě to rozdělit a dívat se na každý prostě úplně jinak. Takže jak už jsem zmiňoval, tak prostě u Bitcoinu třeba, tak na co u kryptoměn, kdybych si pronámal třeba Bitcoin, Litecoin, tak se budu dívat na to, že to je uchovatel hodnoty. Takže to je prostě nějaká ta metrika, že se to používá jako uchovatel hodnoty, to znamená dívám se, kolik lidí to nakoupilo a drží dlouhodobě, kolik lidí to hodluje a vlastně neprodává. Kolik lidí tomu opravdu důvěřuje, jakože to je ten uchovatel hodnoty. Znamená, potom se budu dívat na to, kolik, jaké jsou tam transakční volumes. To znamená, kolik lidí to používá k tomu, že za to nakupuje zboží služby. Potom samozřejmě lidi to používají k posílání peněz do zahraničí. Používá se to jako vlastně Bitcoin. Dneska má jednu z těch největších value je ta, že v Bitcoinu se obchodují všechny ostatní kryptoaktiva. K Bitcoinu se dá zkupovat úplně všechny kryptoaktiva. A to je zase nějaká value, kterou prostě spousta lidí si nedokáže tohle ne představit, ale spousta lidí neví, proč vlastně Bitcoin má tu hodnotu. Ale tohle je jedna z těch hodnot, že vlastně, když si chcete koupit nějaké jinačí kryptoaktivum, tak většinou si musíte jen koupit Bitcoin a pak ho směnit za to. A tam vlastně vzniká ta hodnota, že se vlastně s tím stává obchodní měna z Bitcoinu. Samozřejmě můžete s tím i skrývat majetek před ex-manželkou nebo ex-manželem nebo před někým jiným. Potom u platformních tokenů, tak vlastně ta teze byla, že se s tím budou platit gas poplatky, ale jak už jsem zmiňoval, tak vlastně používalo se to i k investicím. To znamená, díky Ethereum jste se mohli zúčastnit těch ICOs. Dneska jsou to DeFi, kde vlastně Ethereum se používá, že si to locknete ve smart kontraktu, vydávám to DAI. Takže se to vlastně z Ethera se stává taky nějaká takzvaně rezervní měna. Takže tam vlastně těch use caseů přibývá a každý z těch use caseů vlastně přidává hodnotu tomu kryptoaktivu. Pokud třeba podíváte na nějaký vlastně nový projekt,
tak tam uvidíte, že žádná hodnota tam nevzniká. Tam prostě u většiny nových projektů tam není žádná hodnota. Tam prostě mají nějakou cenu, ale žádná hodnota tam nevzniká. A třeba teďka prostě Ethereum AI bude, já samozřejmě přicházet, nebo už vlastně dneska přešlo, že? Ještě ne. Na staking, takže potom lidi budou nakupovat a držet Ethereum, aby měli podíl na tom governance, aby měli podíly na těch příjmech z toho proof of stake. Takže tohle je zase nějaká value, která tam vzniká. Jak už jsem zmiňoval jsem ten Binance Coin, tak třeba u toho Binance Coinu, tak tam je ta hodnota ta, že lidi, co drží Binance Coin, tak dostávají slevu na burzovních poplacích, mají nějakou určitou výhodu pro affiliate, pokud se stane k těm investicím, to jsou ty IEOs a samozřejmě tam i na té nabídkové straně, tak Binance tím, že pálí ty tokeny, tak vlastně snižuje tu celkovou nabídku tokenů a tím vlastně tomu dává další hodnotu. Samozřejmě u security tokenů tak je to velice jednoduché, protože tam to nemusíte daleko hledat, tam se stačí podívat na ty finanční uzávěrky, to znamená podle toho, kolik ta firma vydělává nebo jestli prodělává, tak dostáváte tu hodnotu, která je vlastně cashflow hodnota. No a jak my to děláme? My máme vlastní model a tam vlastně máme spoustu aspektů, na které se díváme. Nebudu to přibližovat, je to hodně komplikovaný. A myslím si, že tohle pro většinu lidí je spousta práce. Je to prostě, může vám stojit hlava kolem, protože je to něco, co prostě, když se tomu nechcete věnovat naplno, tak budete mít velice těžký, pokud chcete zanalyzovat všechny kryptoaktiva a vybrat, které jsou ty nejlepší. Můžete samozřejmě udělat to, že si zavoláte kamarádovi, co tomu rozumí, nebo prostě budete sledovat na Twitteru, na YouTube influencery a budete investovat podle nich. Problém je v tom, že lidi se často pletou. To znamená, váš kamarád nebo kamarádka se může splést, i YouTuberi se můžou plést tím, kde investovat, i Karel Filner se spletl s Wertcoinem. Takže co my jsme začali dělat jako BaseRank je, že my shromažďujeme všechny recenze, ratingy, analýzy kryptoaktiv. To znamená, že naše teze je ta, že pokud dáme dohromady hlavy všech lidí, tak můžeme vygenerovat jeden rating, který vlastně nám řekne, jaká je ta fundamentální hodnota toho kryptoaktiva. To znamená, my neprodukujeme pouze za nás ty analýzy, ale my to shromažďujeme od ratingových agentur, od zkušených investorů, od lidí, co tomu rozumí, od analytiků. A dáváme dohromady prostě rating těch kryptoaktiv. Takže potom dostanete jedno číslo na BaseRanku a když se podíváte na profil nějakého kryptoaktiva, tak tam můžete vidět všechny ty recenze, ratingy od analytiků, ratingových agentur. Takže vám potom řeknou, co oni si o nich myslí, tam si to můžete rozkliknout, podívat se na další informace. A to je to, co my děláme jako BaseRank. To znamená, my se snažíme lidem zjednodušit ten proces té fundamentální analýzy, že místo toho, aby si ty informace všichni vyhledávali sami, tak můžou přijít na jednu platformu, kde už mají nějakou analýzu od zkušených investorů, ratingových agentur, analytiků už udělanou. To znamená, tam přijdou na profil, můžete tam přijít na profil a vidět tyhle analýzy. Takže naše jednodušší řešení, místo toho, aby se člověk musel všechno analyzovat, je to, že vytváříme takzvaně decentralizovanou ratingovou agenturu. Nemůžeme říkat, že jsme ratingová agentura, nemáme zatím licenci, ale takzvaně ratingová agentura. A jsme decentralizovaní, protože my neděláme ty ratingy sami za sebe, ale právě slukujeme dohromady nějaký ten wisdom of the crowd. To znamená, není to všechno postavené na nás, na tom, že prostě my bychom byli ti jediní odborníci, ale my uznáváme, že spousta lidí prostě ve světě, co tomu rozumí. Prostě po celém světě je spousta lidí, co se o to zajímá, co zajímá o kryptoaktiva a mají mnohem větší znalosti o kryptoaktivách. A my se snažíme tyhle lidi vyhledávat, dávat je dohromady a potom tyhle informace poskytovat uživatelům. Ta platforma, všechno, co jste viděli, tak je to zdarma dostupný, můžete se tam kdykoliv podívat. Takže BaseRank ve zkratce je decentralizovaná ratingová agentura a snažíme se lidem shromažďovat tyhle fundamentální analýzy, tak abyste nemuseli všechno analyzovat sami za sebe. Takže abych to zhrnul, tak rozdělujte mezi hodnotou a cenou. Jsou to rozdílné věci. Pokud chcete sami analyzovat kryptoaktiva, tak si je rozdělte do kategorií nejdřív. To vám hodně pomůže v tom, abyste je mohli potom srovnávat.
Protože určitě si pro každou kategorii, co je pro tu kategorii podstatné, to znamená určitě si tam nějaký KPIs, něco, co dává smysl, proč ty kryptoaktiva mají tu hodnotu a zkuste si to kvantifikovat. Potom samozřejmě sledujte tyhle podstatné aspekty, u každého toho industry budou samozřejmě jiný a porovnávejte. Porovnávejte prostě mezi jednotlivými kryptoaktivama, ale samozřejmě pokud prostě na tohle nemáte čas nebo nemáte dostatečně prostě znalosti, tak proto existuje platforma BaseRank, kde tady tyhle věci děláme vlastně za vás. Takže budu rád, když se k nám podíváte. Takže určitě nás navštěvte a pokud máte nějaké dotazy, tak určitě budu za ně rád.